Tak nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme opět mapu Linky 400 a máme tady novinku. Peťa právě vydal svůj starší upravený model, je to Source N12 CNG a projedeme se s ním tady dneska na Lince 400 z Varnsdorfu do Nového Boru na autobusové nádraží. Je to takový večerní zátahový spoj, takže jedeme jenom do Nového Boru, bude to cca 30 minutek. A v Novém Boru potom uděláme zátah ještě do garáží ČSAD. Takže jdeme na to. Nejdřív si jenom teda trošku představíme tady ten autobus. Je to český autobus značky Ecobus, co jsem tak pochopil. Doufám, že to vám tady vyprávím dobře. Je to taková specialitka. Vzniklo to ve spolupráci se značkou SOR, ale tohle je pod značkou českou Ecobus, která právě dělala jako první tuzemsky vyráběné CNG vozy, takže je to taková specialitka, moc těch autobusů celkově není a nejvíc jich měl asi právě tady dopravce ČSAD, Česká Lípa AS. Jestli to teda nějak říkám špatně, tak mě prosím opravte. Později ta společnost teda už úplně zanikla a CNG autobusy už dělal jenom SOR. Takže asi tak. No nic, teď si ještě autobus můžeme prohlídnout. No zvenku si teda ještě ukážeme, co tady máme. Máme tu reklamu na RVE. A nebo je to prostě s takovým potiskem RVE. Tady vidíte zadní část. Je to jako takový normální repaint. Tady to logo ČSAD, Česká Lípa, je trošku takový vybledlý. Nevím, jestli to tak má být i v reálu. Tady máme Biobus, takový logo. Značka SOR. Nějaký nálepky na dveřích. Máme tady teda jednokřídlí dveře vepředu, což je samozřejmě u Sorky příměstského typu normální, ale pak tady máme ještě jednokřídlí dveře vzadu, který se navíc předsouvají dopředu, směrem dopředu a ne dozadu, takže to jsem ještě já třeba osobně neviděl. Tady nahoře máme právě tu krabici, kde jsou ty nádrže na CNG. Klimatizaci tady nemáme. Vidím, že se tady dá otevírat ještě tady ten poklop, nevím, jestli ještě nějaký další. Ono tady ten autobus samozřejmě vychází ze SORu CN12 od toho Sluidy, takže ten model je na tom celý postavený, ale teda Peťa si s tím fakt pohrál a je tady hodně věcí změněných. Můžeme tady vidět i kompletně přepracovaný interiér, máme tady takový ty starší setačky, a celkově tady i ten prostor samozřejmě kolem těch zadních dveří. Tady máme nějaký menší prostor na kočárek, jo, ale jinak je to prostě takový standardní interiér. Máme tady i nějaký ty odkládací místa na zavazadla. Když se přesuneme tady k řidičovi, tak můžeme vidět teda úplně jinou takovou tu přístrojovou desku, úplně jiný volant. Nějak jsem nikdy nepochopil, proč tady tyhle autobusy měly volant s logem Iveco, nevím. Takže asi tak. Můžeme tady vidět úplně jinou kasu. Je to kasa značky Miola, ale nenechte se zmást, ta kasa je tady fakt jako hodně, hodně základní. Umí vlastně jenom nastavit tu linku, že jo. Nejde to tady nějak automaticky přes tu službu, že byste se tam nějak jako přihlásili a tak dále. To tady není, je to úplně základní kasa. A tady máme samozřejmě vždycky výběrem třeba tady první tři máme přestupní, nepřestupní a denní lístek. Tak klikneme třeba na nepřestupní a tady si potom ty další tři tlačítka si vybereme, pokud je to 6 až 18, 18 až 26 a nebo 65+. Když zmačkneme jenom ten lístek, nepřestupní, přestupní, denní, tak máme základní cenovou třídu, pak tady 6 až 18 to máme dětský, nebo tady 18 až 26 to je asi jako studentský a 65+, tak samozřejmě to je pro seniory. Zmačkneme pouze na tady šipku, vytiskne se nám to a dole tady potom máme hotovost. Je tady jakoby možnost platit kartou, tady vidím i piktogram kartu přikládejte po vyzvání, ale nějak to tlačítko karta nefunguje, takže si myslím, že to tady v tomhle modelu není zprovozněný. Jo, jinak je to prostě jako klasická sorka, myslím si, že tady nemáme, ne, není tady otevíratelný ten box, ani horní, ani dolní a asi tak.
No, takže to by bylo tak asi všechno. Světýlko nám tady funguje. Předpokládám, že tady světla taky budou fungovat, budeme je potřebovat. Takže asi tak. Jo, takže to je všechno a můžeme jít pomalu na jízdu. Tak jo, takže já už mám nastavený jízdní řád, tady se na něho můžeme teda podívat, takže Varnsdorf 19.50, což je za nějaký 4 minutky a dojedeme 20.20, nebo bychom měli dojet ve 20.20 do Nového Boru na autobusové nádraží, takže asi tak, pojedeme přes to Dolní Podluží, Jiřetín, Svor a Nový Bor. Takže to bude taková pěkná večerní projížďka, já si ještě teda rychle nastavím ty tu tady kasu, nebo asi si to nastavím, až dojedu na zastávku. Takže zavřu si dveře. Tak, teďka si nastartuju autobus. Teď jsem trošku drbl do mikrofonu. Ten startovací proces je podobný jako nebo stejný jako u toho Soru CN12 od Sluidy. Tak, rožneme si světla, rožneme si teda i v salonu. Máme tady manuální převodovku teda samozřejmě. Ty zvuky jsou teda předělaný. Jsou teda hodně jiný. Tak, já to zase zabrzdím. Tak, teďka bych si teda mohl, už otevřu asi dveře. Otevřu dveře a nachystáme si tady kasu. Musíme tady kliknout vedle escapeu na takovýto, na takovou čárku a tady zadáme linku, takže stačí zadat 400 00, potvrdíme, tak, v pohodě, dáme takhle šipkou dolů na právě spoj a ten je v mým případě, ještě si to tady zkontroluju, ale je to tak, 99. Tak, potvrdíme, ještě se pojďme podívat jenom ven, jestli máme nastavený panely, 400 linka, Nový Bor, autobusové nádraží a už nám dejte mi to prosím bez přestupu. Už nám krásně nastupují. Tak, escapem se zase vrátíme zpátky, tady můžeme vidět, že odjíždíme za nějaký 2 minutky a teďka už můžeme normálně prodávat ty lístky. Tak jo, takže já už asi teda zapnu kameru, já ještě teda takhle jenom tu kameru lehoučce posunu doprava, ať vidíte krásně na celý tady moje stanoviště. Tak, už mě fungují popisky mimochodem, což je taky paráda. Tak, ty chceš teda nepřestupní základní a vrátíme 8 korun. Děkuji. Zdravím, jednu na přestup, prosím. Přestup. Tak, 6 korun naspět. Díky. Jinak máme tady i ten nový dubbing. Ještě musím takhle. Máme tady ten nový dubbing, takže to je taky parádička. Má to vlastní ticket pack. Je potřeba nastavit si zase ten ticket pack podobně, když jste si ho přepsali v tom souboru, když jdete do maps a přímo do složky s tou mapou, tak tam je soubor global.cfg. A tam si vyhledáte políčko ticket pack a zadáte tam ten určitý ticket pack, který je potřeba právě pro určitý autobusy. Právě proto vy jste mě třeba říkali, že vám nefunguje platba kartou a tak dále. To musíte mít právě, aspoň co jsem teda pochopil, tak musíte mít právě ten ticket pack s tím AI. A tady je taky AI, akorát je to přizpůsobený právě té kase Miola, že nemá takový funkce jako třeba platba kartou nebo přes tu elektronickou peněženku. Takže tady máme jako omezenější prodej lístků, nemáme tady tolik variant, jsou tady jenom ty základnější varianty. Tak jo, takže my máme za 20 vteřin odjezd, já už si tady přepnu takhle otevírání dveří na Stream Deck. Tak, ještě to necháme, dneska budeme vyjíždět krásně na čas, což se mně fakt dlouho nestalo. Tak. Paráda, bych to asi mohl zavřít, krásně, přesně na sekundu odjezd, jo, skoro. Tak, máme tady samozřejmě i manuální hlášení, teď teda moc netuším, jestli mám přepnout to hlášení teď, anebo až před další zastávkou.
a nechci to pokazit, takže já asi počkám na další zastávku a popřípadě to tam potom překliknu dvakrát. Ale teda jako jezdí se s ním pěkně, musím říct, takhle první pocity. Krásně se s tím rozjíždí. Ta spojka jako funguje tady hodně dobře, já si teda jenom zapnu navigaci. Pořád se na té mapce samozřejmě moc jako neorientuju. A teď přemýšlím, že vám zkusím zhasnout světlo, co tady mám v pokoju. Protože jedeme takovej večerní spoj, tak ať aj tu večerní atmosféru mám trošku aj tady na té kameře, kterou vysledujete právě ten můj, ty moje pohyby rukama, takže asi vám tu kameru vypnu, teda to světlo vypnu. Tak, tady zase opatrně, už tam trošku dřu o ten obrubník. Jinak Peťa samozřejmě tam psal, že je to v beta stavu, ale jako i tak musím říct, že je to jako slušný model, fakt jako jo. Je tady samozřejmě co zlepšovat, napadá mě třeba ta kasa, že by mohla fakt jako potom fungovat hodně dobře, ale věřím, že jakmile Peťa nějak jako dodělá ty své úpravy na Crossvayu, takže se vrhne třeba na tohle a bude to super. Ale už i teďka je to použitelný autobus do té hry, takže vůbec bych se nebál. Varnsdorf, sportovní hala. Příští zastávka Varnsdorf, severní dráha. Tak a už máme minutu zpoždění, zajímavý. No tady si někdo asi pípl kartou a tam vidím, že mám 50 koruny vyskládaný, to nechci úplně. Tak, já teda zkusím jenom zhasnout a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, asi takhle to teda vypadá, jako je to trošku prostě tmavší, abych potřeboval nějaký ring light nebo něco takového na ten volant. Takže je to takový tmavší, ale myslím si, že to je lepší, že to není tak kontrastní s tou hrou. Jo, teď třeba na ten volant, jak já tady mám ruku, protože okno mám nalevo od sebe, tak když tady dám takhle ruku, když ten volant takhle držím, tak na něho moc nevidíte. Ale myslím si, že to ladí víc s tím večerním takovým zážitkem právě z té hry. No nic, minutka zpoždění, já jsem se asi trošku flákal, takže tady... Jo, tady ta pětka je teda hodně krátká, ten převod. Až jsem si nějak myslel, že mě to třeba nepřeřadilo. Ale ta pětka je teda hodně krátká. Tak, ok, tady nic. Tady taky můžu. Jo, je to fakt jako příjemná změna. Asi jako spoj do Prahy bych s tím úplně nechtěl jet, musím se přiznat. Ale jako na takový poježdění, i když jako proč ne? Jako ten autobus je na to asi jako stavěný, ale nebude to prostě taková pohodička, no. Přece jenom s tím Crossvayem je to fakt jako pohoda. Je to prostě lahoda s tím jezdit. Tady je to takovej kostitřas hodně, takže není to úplně ono. Tak, tady trošku se musím tomu autu vyhnout. Tak, tady máme další zastávku. Uvidíme, jestli někdo bude chtít lístek. Varnsdorf, severní dráha. Příští zastávka Varnsdorf, Zatky. Tak, nikdo nechce lístek, je to dobrý. Jako ty zvuky toho motoru jsou docela hlasitý, když na to šlápnu. Nebo celkově při té jízdě ten autobus je docela dost hlasitý.
ale asi to tak má být, jako předpokládám, že v té době, když ten autobus byl sice novej, ale i tak ta doba byla starší, ten pokrok prostě tam takovej nebyl v technologiích, tak věřím tomu, že ten autobus byl hlučný už od výroby, no. A je to prostě sorka stará, no. A designově teda se mně ty autobusy jako vůbec nelíbí. Teďka ty moderní sorky, vím, že lidi na to mají pořád negativní názor, ale není to už tak hrozný. Není to už tak hrozný. Hlavně nový NS sorky, tak ty se mě teda jako líbí, to musím říct, že designově fakt jako povedený autobus. Respektive trolejbus. Tak, teda to slunko až, no sice teďka stromy ho by měli tak jako chránit, ale, nebo mě spíš, ale nějak to nefunguje. To slunko je takový nepříjemný, ale dá se to asi vydržet. Takže nebudu nějak tady pokoušet se zatahovat tu roletu. Tak a ještě má být teda zastávka Varnsdorf Jatky. Tak jsem zvědavej. Tam už samozřejmě taky máme zpoždění. Už jsme tam měli být před minutou a půl. A přitom jsem fakt jako výjížděl jako v dobrý čas, no. Jel jsem asi pomalu, no. Já teď jedu takovou pohodičku. Takže na to musím prostě občas trošku šlápnout, no. Tady třeba je za mě úplně zbytečně vysoký ten plast, to krytí těch dveří. To se mě třeba u těch nových sorek, nebo u těch novějších sorek příměstských líbí, že tam to prosklení mají třeba až dolů a eliminuje se, nebo právě se zlepšuje ten výhled z toho vozu směrem doprava, no. Varnsdorf, Jatky, příští zastávka. Tak, nikdo tam není. Teď jako já tak doufám, co to tam svítí? Oh, to jsem nechtěl. Teď se mi to seklo. Jo, dobrý, tam svítí osvětlení. Já totiž vůbec nevím, jak tady vypadá kontrolka, když jako někdo chce vystoupit, jestli tady teda vůbec nějaká je. Ale předpokládám, že jo. A na to si teda budu muset dát hodně velký pozor. Tak, my už jsme tady opět zase v obci, takže prostě 50. A jsou tady fakt jako hodně krátký převody. Já už teďka mám zařazenou 6, jedu 50 a točím nějakých 1350-1300 otáček, jo, takže ty převody jsou tady jako fakt krátký. A prostě když pojedete mezi městama, tam myslím dokonce byla na zádi autobusu jo, konstrukční rychlost 100, což jako to si neukážu představit takovým autobusům. Takže nějakých prostě 70-80 bych s ním jako jel asi. Ale to bude točit jako úplně nesmysl, jo, co se týče otáček. No však to uvidíme za chvilku, vyjedeme potom z města a trošku tomu šlápnem, ale to budeme točit přes 1500 otáček úplně v klidu. Tak, tady nejsou zas tak velký skoky na těch přejezdech, takže tady ho můžeme brát klidně těch 40. A ta večerní letní atmosféra má jako taky něco do sebe, no, v tom OMSI. Jinak možná je tady v tom autobusu i větší hluk z důvodu otevřených okýnek. Ale samozřejmě ten autobus, jak jsem už říkal, nemá klimatizaci, takže v tomhle počasí je samozřejmě, jsou otevřený okýnka nutný. Takže se to dá jako pochopit, ale možná i proto je tady takový hluk. Víc slyšíme prostě to okolí a ty venkovní zvuky toho autobusu. Tak, podle počítače mám cca teda, jo, teď jsem něco zapl a teď vypl, takže dobrý. Podle počítače mám teda 2 minutky zpoždění. Čertovém, to asi nevadí. A taky jsem zvědavý teda, až dojedeme do toho novýho boru, tak jsem zvědavý na ty garáže. Protože v garážích ČSAD jsem tam ještě nikdy nebyl. Takže na to jsem fakt zvědavý.
Jediná výhoda tady tohle zpřevodování je asi ta, že když přijde, že já pojedu prostě 80, budu tam mít šestku a pak přijde najednou nějaký město, tak já tam pořád můžu nechat tu šestku a nemusím se starat o nějaký převody. Takže to je asi možná taková pozitivní věc, teď mě jako napadá, že tu šestku tam budu mít většinu jízdy. Ale má to prostě takový jiný vibe teďka s tou sorkou, než když tady pořád jezdím s tím crossvojem. Pokud se nemýlím, tak my už dávno jsme v tom dolním podluží. A teda, je to teda velký město. Vesnice tomu nechci říkat. Je to fakt město a je to teda docela dost velký. Tak tady máme další zastávku. Dolní podluží, škola. Příští zastávka, dolní podluží, křižovatka. Ale nikdo tam nenastupoval ani nevystupoval, máme zpoždění, takže jsem to projel. A ještě bude dolní podluží, křižovatka. Což bude taky za chviličku. A dle hlášení to není na znamení, takže budu muset dávat pozor. Já vím, že bych tam teda měl zastavit, ale prostě když už mám to zpoždění, tak si myslím, že není takový problém, když to přejedu. Jo, teďka už jdu 60 a točím prostě tady 1500 otáček, mám zařazenou šestku. Jako je to fakt prostě hlučný ten autobus, no. A vůbec si nedokážu představit, je to jako 100 km za hodinu. A já už se tady špatně slyším v těch sluchátkách, jo, to je prostě špatný. Dolní podluží, křižovatka. Tak, nikdo tu není. Žádná zastávka na znamení tady teď není. Jestli prostě my už vybíráme, nebo respektive obsluhujeme... Tyjo, já doufám, že máme tu tma. Teď mám trošku, sorry, zmatek. Ne, nemám. Oh shit, já jsem se zakecal. No nic, takže teď to střihnu a napravím to. No, takže už jsem konečně na správné trase. Tyjo, já jsem fakt dobrý. Ne, to je, já se zakecám a pak prostě nedávám pozor na tu jízdu, takže, nebo na cestu. Takže už to nesmím dělat. Tak, tady to teda rozjedu. Jako teoreticky to můžu řadit jako ze čtverky hned šestku, protože tam aspoň poznám nějaký převod. Jinak ta pětka, šestka jsou to tak brutálně krátký převody, že vůbec nemá cenu to řadit jako nějak postupně. Jo. Tak, teď vím, že tady jsou za tím Varnsdorfem, nebo respektive dolním podlužím, tak jsou docela dost velký zatáčky, takže musím dávat bacha. Tak, Jiřetín tady taky zastavujeme. Ale myslím si, že fakt s náma nikdo moc nepojede za celou cestu. Jako asi moc ne, no. Jo, tady na walkingu máme, a tady to vidíte teďka nalevo, tak na walkingu máme ukázaný převody. Krása. Že máme 6-rychlostní převodovku. To je super. Tak, opět nikdo, nikde. A Nová Huť je teda na znamení, ale i tak prostě už máme tady 3 minuty zpoždění, takže co se dá dělat, prostě to tak je. A teď jsem upřímně neviděl značky, jestli jedeme pořád v obci, nebo jsme už mimo obec. Ale já si myslím, že v obci. Jo, tady už je značka, tak už tomu můžeme trošičku šlápnout. Jo, a teď prostě vidíte, nemusím řadit. Takže to je pecka. Jinak já vím, že jsou teďka pořád videa tady z této mapky,
Jenže prostě ten Peťa tak moc těch novinek chrlí ven, že to je až neskutečný. A prostě ono je furt co točit. Nedávno nám vyšla ta aktualizace na novej, nebo na ty autobusy Crossway. Dostali jsme ty jednokřídlí verze. Teďka vydal pro předplatitele aj tady tu sorku, takže prostě je furt co ukazovat. Na jednu stranu je to dobrý, na druhou stranu já furt točím jenom jednu a tu samou mapku, ale myslím si, že vám to nevadí, protože zhlédnutí u těch videí jako jsou brutální, takže za to jsem fakt rád a jsem rád, že se vám to líbí. Tak, tady do toho kopce tomu teď trošku šlápnu, dokud jsme v těch otáčkách a máme nějakou rychlost. Ale už ta rychlost bohužel klesá, ten autobus prostě moc výkonný není. A klesá to docela dost. Já tady budu se takhle podřadit. Asi aj na čtverku. Prostě tady to musím držet co nejvíc v těch otáčkách. A i tak prostě klesá ta rychlost jako brutálně. Tady tohle je totiž hodně velký stoupání. A to mám fakt jako plyn na podlaze. Trojku už tam nechci dávat, protože... Ale asi budu muset, no. No to prostě, teď jsem to úplně pohřbil teda. Jako trojka je dobrá, ale to přeřazení na tu čtverku. Tady ztratíme prostě brutálně moc rychlosti, ale už jsme na vrcholku, tady už se to trošku, tady už se nějak vyškrábem. Tak, paráda. Tady máme ten můj oblíbený červený asfalt. Nebo nevím, jestli je to červený asfalt, a nebo je to pouze nějaká pokrývka na tom asfaltu. Asi logicky ten asfalt bude prostě normálně tmavý, že jo, klasicky černý, nebo tmavý asfalt. Ale pak tam asi bude nějaká protiskusová, nějaká adhezní prostě pokrývka. Je to možný. Tak, opět tady nějaký stoupání. Teda to je fakt hrozný. Hodně to klesá ta rychlost. Teď zase musím dát tu trojku, aby jsme se tam vůbec vyškrábali. Tak, paráda. No, bylo to teda hodně náročný. Tak, a teď samozřejmě bude zase klesání. Ale už ne snad takový. Já bych chtěl zkusit tady využít, jestli tady funguje ten retarder. Jo, funguje. Akorát sice já nevím, jaký jsou pro něho klávesový zkratky. Nevím, jak se to tam přesně jmenuje. Asi bych to jako v nastavení našel, ale byl jsem vždycky línej prostě si to vyhledat. Ale jako vím, že se mě vždycky brzdí s retardérem jako pěkně. A i v Eurotrack simulátoru, tak vždycky jako ten retardér fakt používám, je to jako hodně dobrá věc. Krásně si tam dát, no ten první stupeň skoro nebrzdí. Ale ten druhej takhle začíná brzdit fakt krásně. Jo, pak to takhle povolit, ale vidím, že to musím povolit vždycky až do té nulté polohy. A dá se to pak kombinovat, že i když třeba dojíždíte do nějaké zastávky, tak se dá kombinovat brzda s tím retardérem. Tak, nikdo nikde. Příští zastávka svor otočka. Já se jenom rychle tady podívám do toho jízdního řádu. Svor otočka je naše předposlední zastávka. A pak už bude následovat pouze Nový Bor. Říkám to dobře? Nový Bor, je to tak. Tak, tady máme opět nějaké stoupání. Šlapu na to, co se dá. Jako ten hluk je fakt nepříjemný.
Vy to možná až tak neslyšíte, určitě, protože já jsem to musel určitě trošku stlumit, nebo stlumím to v nějakým tom editovacím programu. Takže ten zvuk vám musím trošku stlumit, protože to byste mě asi neslyšeli. Já tady aj na té křivce, nebo na té stupnici toho zvuku, stupnici té hlasitosti, tak úplně vidím, jak prostě to je úplně na maximum v červeným. Takže jako brutální, no. Chtěl jsem tady ten autobus vzít na nějakou linku, třeba na nějaké spoj linky 251 nebo 410, ale co jsem se díval, tak bohužel to jsou všechno spoje toho druhého, to je vlastně ČSAD Liberec. Takže a my tady máme prostě autobus České Lípy, tak samozřejmě to budu dodržovat, že jo. Je pravda, že i minule jsem to nedodržoval a jel jsem nějaký spoje právě ČSAD Liberec s autobusem České Lípy, ale tak co už. Ale dneska jsem to chtěl dodržovat a říkám, tyjo, to jsou všechno spoje prostě do Prahy a do Prahy se mě dneska jezdit nechce. No, tak pak jsem tam našel právě tady tento večerní spoj, 30-minutový, a pak to ještě odstavíme v té garáži, takže za mě je to prostě úplně ideální. Jak teď se dívám, samozřejmě ten tachograf se nějak nehýbe, tady bacha, ale vidím, že ten autobus má najetý 955 300 km. Takže je to skoro milionář, no, pěkně. No a tady jsou právě ty zatáčky, o kterých jsem mluvil. To je prostě samá levá, pravá, levá, pravá. Člověk musí hodně zpomalovat. Vidím, že to zrcátko je takový hodně citlivý právě, když já se pohnu, když zatočím doleva, takže se moje hlava jakoby pohne doprava, že jo, tak to zrcátko zamrzne, takže není to úplně nejlepší, ale nějak v pohodě. Jako jak říkám, já jsem s tím modelem teda hodně spokojený, na to, že to je beta, tak si s tím pěkně zajezdíte, vypadá to dobře, ten Sluida už v tom základním modelu. Tady můžeme vidět třeba stejnou tu palubku, nemyslím tu přístrojovou desku, ty budíky a tak, ale ten tvar té palubní desky a celkově ta palubka je podle mě jako stejná, až na nějaký detaily. Takže Asluida už tenkrát jako nastavilo hodně velký level, to je brutální. Já vím, že tenkrát, když to Sluida vydal, tady ten model, tak nabízel i na Aukru nějaký dřevěný modílek nebo dřevěný výřez právě ve tvaru autobusu SOR CN12 a to mě přišlo strašně cool, já jsem to tenkrát chtěl, ale byl jsem ještě menší a kdesi cosi, tak prostě tyjo, to je hustý. To už je tak dávno, že to jsem ještě chodil do školy. Já vím, že jsem na ten autobus a i na ten vývoj Sluidovi něco přispíval. Teda respektive moje mamka, no, jsem jako tak přemluvil tenkrát. Je fakt hustý, jak je to... Tyjo, proč mě to teď nejde vrátit? Jo, dobrý. Je hustý, jak je to už dávno, že mě to takrát ještě přispívala moje mamka na ten autobus. Nebo na podporu právě Sluidy. No a tenkrát na Aukru právě on prodával ten dřevěný výřez a to si pamatuju, tak to bylo za nějakou 500 snad, je to možný. No to mě samozřejmě mamka nedovolila, takže... Ale jo, prostě to jsou takový vzpomínky. Prostě hustý, no. A právě když to tenkrát Sluida ten model, nebo ty modely vydal, tam bylo vlastně v CN12 a BN12, tak to všichni úplně milovali. Protože to bylo prostě úplně... hodně kvalitně propracovaný model. A jak vidíte, tak na jeho základu se dá prostě postavit pěkná modifikace, no.
Tak, svor otočka na znamení. Vypadá to, že nikdo tam nestojí. Svor otočka. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Nový bod. Autobusové nádraží. Tak, paráda. Už jedeme teda jenom do nového bodu. Někdo jste mi tam psal u minulého videa, jestli tady do té zastávky svor otočka musím najíždět, když je na znamení a nikdo nechce vystoupit ani nastoupit, tak jste mi tam psali, že nemusím tam zajíždět, takže jsem se teďka tím řídil. Tak tady máme teda stopku, protože hlavní silnice vede zleva, takže já tady takhle zastavím. Ať je to jakoby podle předpisů. No a jedeme teda do nového boru už jenom. Už to máme fakt kousíček. Je to nějakých 8 minut jízdy podle jízdního řádu. Takže za nějakých 8 minut bychom tam měli být. Tady pokud se nemýlím, tak mám pořád rychlost 50. Já tady dám rovnou tu šestku. Jo, máme tady 50, tak to budeme dodržovat. A teďka jste mohli vidět, jestli jste si všimli, tak jsem z té čtverky rovnou přeřadil na šestku. A bylo to úplně v pohodě přeřazení, takže fakt jako ta pětka je tady hodně, hodně krátká. Pětka a šestka jsou prostě krátký převody tady, no. Proto třeba jako jet po té dálnici potom směrem do té Prahy, tyjo, to musí být pain jako jo. To je fakt jako bolest s tím jet. Schválně mě zajímá, kdybych prostě zavřel ty okýnka, jestli to něčemu pomůže. Já to tak jako zkusím, takhle. Jo, když to takhle zavřu. Ou. Ne, to prostě, to je zvuk motorů, to je prostě zvuk toho autobusu. Je to prostě slyšet aj vevnitř. Tak to zase pootvíráme, protože je tady fakt vedro. Je třeba zajímavý, že některé okýnka tady se otevřou současně. Takže já kliknu třeba na přední okýnko vlevo, na levé části autobusu a otevřou se i dvě další okýnka vpravo a dvě další okýnka vlevo. Je to takový zajímavý, ale to asi třeba není úplně dodělaný, ale hele, funguje to. Aspoň jsou tady otvírací, mám rád, ty jsou takhle na kliknutí. Že ty posuvný, tak musíte se s ním posouvat. A aspoň se tady zase třeba přivřít, no, to je taky pravda. A tady ty klikací mám asi rád. Tady samozřejmě máme posuvný, jasně. Roletka tady samozřejmě asi je. Ale nejde posunout, nebo... Aha, tak ona asi nejde posunout. OK. Tak nic. Teď trošku podřadím tady. Tak, tady máme 70, takže toho využijem. A pojedem tady těch 70. Přímě i tam za tím kruháčem, který se staví, tak by se dalo jet těch 70. Tady už máme teda zase 50. Tak, tady je ta nepříjemná zatáčka. Ta 30 tady fakt není pro nic za nic, takže bacha na to. Já prostě musím tady fakt hodně zpomalit. Ono se to nezdá, jo, ale ona tam pokračuje až tam dolů, doleva. A teď se to tam najednou jako fakt hodně stáčí. Tak. Je prostě fakt potřeba to projíždět takhle krokem. Tak, pohodička. Tak a už tady máme zase tu našu oblíbenou 50.
A pokud se nemýlím, tak do nového boru to máme už fakt jenom kousíček. Jako teďka bych už tam měl být správně podle jízdního řádu, ale opět to nevyšlo, co se dá dělat. Ani nevím, kde se ty garáže ČSAD tam nachází, tam se musím se tam podívat, no, potom na navigaci. Fakt jako vůbec netuším. No, jak moc lístků jsme si teda neprodali. Dva lidi vlastně platili kartou, pokud se nemýlím, tak vezeme 4 lidi. Dva lidi platili kartou a dva lidi platili, nebo tam pípli nějakou tu kartu a dva lidi právě platili normálně hotově, ale nebo 3 lidi možná vezeme jenom. Vím, že dva si pípli, ale dva lístky jsem zase vydal, tak já nevím teďka. A asi 4 lidi, no, vezem. Všichni jedou až do nového boru. Tak, tady bych asi mohl jet maličko rychleji než těch 60-50. No, to jsem si měl asi rozmyslet trošku dřív, protože tady už máme tu brutální zatáčku zase. Tady po kruháčů. Bacha na to, jakým výjezdem mám sjet, abych zase nesjel moc brzo. Tak, vypadá to teda na 4 minuty zpoždění, že mám nakonec. Jako zajímavý. Tak, tady máme ten krystalex, tady nezastavujeme. A tady za chvilku bude nový bor, autobusové nádraží. No a kde pak se nachází asi ty garáže, tyjo? Tyjo, nebo je to jenom tady? Asi jo. No já se na to musím pak podívat. Tak, tady máme teda výstup. Tak, tady bacha na tu lampu, ať ju nesrazím, takže se tady tak musím jako tak zvláštně najet. A jo, je tam ten ukazatel toho, že chci vystoupit. Tak, OK, tak já se vypustím, takže tady takhle otevřu zadní dveře. Tyjo, to byla dobrá jízda, jako musím říct, že to já fakt jako pohodlně se mě s tím jel. Tak, zavřem ty dveře. Já bych si teďka na paneli asi chtěl nějak jako hodit garáž, nebo služební jízda, manipulační, vůz jede do garáže, uvidíme. Jestli se to tam objeví, samozřejmě by to mělo. Jo, vůz jede do garáže, tak, paráda. No a teď musíme teda někde najít tu garáž. Já si myslím, že to bude tam, jak jsem říkal. Asi tam prostě pojedeme zaparkovat. Ono totiž v jízdním řádu je napsaný, že je to pouze 2 minuty od autobusového nádraží, což ono by to nějak tak cca vycházelo, že tam je prostě na to ten přes ty 2 minuty. Tak, zleva nic, zprava nic, takže to tam můžeme takhle poslat.
tady nám odjíždí takhle dvě sorky. Já si myslím, že tam vlevo, tam vlastně směrem na Prahu, takže tam žádný, žádný garáže prostě nejsou. No, kdybych náhodou si tu garáž spletl a jel úplně někam jinam, než jsem měl, tak to se omlouvám, třeba to příště bude lepší. Tak, ale ten nájezd asi už teda máme tady, ne, tak ještě můžu asi dál. Jo, garáže ČSAD, já teď to vidím, dobrý, tam byla navigace, nevím, proč vám vždycky ukazuju jako nahoru, jako takhle tady prstem, protože vy to samozřejmě vidíte v té hře. Tak, někam to tady parknem. Kam to hodíme? Tak možná tady vedle toho crossway. Aha, a teď vedle jakýho, že jo, protože tady nic jiného není. Ne, tady vedle toho, takhle napravo, co máme, tak to tam takhle hodíme. Tak, zpátečku krásně. Tak, můžeme ještě blíž asi. To tak vypadá, že jsem zbytečně moc daleko. A nevím. Nevím ani, jak jsem jako dlouhý, jo, upřímně. Tak, vzdálenost od toho autobusu by měla být dobrá. Já si myslím, že dobrý, já se teda dojdu jenom tak jako podívat. No, akorát, tak tady ještě zruším tu zpátečku i světlo. Akorát, takže, to bych mohl nechat zabržděný. Ještě si otevřu i zadní dveře, protože stejně si budu vytírat autobus. Tak, můžeme teda vypnout světla, jak ve voze, tak ty hlavní. A můžeme teda vypnout autobus. A můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže jsme na konci dnešního videa. Já jsem si tady už otevřel poklop, že půjdu vytírat podlahu, protože je to samozřejmě konec služby dneska. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud byste chtěli tady tento model autobusu, tady tu sorku, tak rozhodně neváhejte a běžte si koupit předplatné na Peťovy modifikace, získáte jak tuhle mapku, tak právě třeba ten upravený crossway, nebo tady tuhle sorku, lomeno ekobus, takže asi tak, stojí to za to, říkám to v každém videu, takže neváhejte a běžte nakupovat. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.